Zdravím, tady Pája. Máme tu další výklad na březen 2026. Jako vždy jsem vykládal starotu Arun a do třetí sady jsem vybral orákulum elfů a víl. Blíží se nám Ostara neboli oslava jara, jarní rovnodennosti. Ostara, teda jak už jsem zmínil, je oslava jara a je to dokonalá souhra mezi dnem a nocí. Bohyně Ostara symbolizuje plodnost a znovuzrození. A právě v jaru bychom měli, protože slunce začíná sílit, zasazovat nová semínka, jak ta fyzická a emocionální, právě pro to období toho jara. Také máme rok ohnivého koně, ten nás požene vpřed, jak už jsem zmiňoval v některých videích, bude to fičák, takže budeme podporováni, aby jsme ten náš život měnili různými cestami. Jo, já už jsem vlastně výklad dělal, takže už i vím, co tam budeme mít. Myslím si, že ještě spousta z nás bude opravdu ukončovat takový ty starý energie toho předchozího roku, ale už opravdu se po nás bude chtít, aby jsme něco právě změnili v nás samotných, si myslím, v tom březnu, takže bude to o změnách i vnitřních, jo, nás samotných, změnění myšlenkových pochodů, bude se rozpadat to, co už vlastně víme, že dlouhodobě nefunguje, takže udělejme si čas na nás samotní a udělejme si introspekci toho, aby jsme právě ty novinky, ty nové začátky začali právě v těch lepších vibracích pro nás, aby jsme se my sami cítili dobře a správně. No, takže to bychom měli takové úvodní slovo a my začneme teda úvodním výkladem, jo, takže si připravte samozřejmě kostku, pokud hrací kostku nemáte, elektronickou podobu najdete pod videem. Jo, nejdřív teda tam máte úvodní výklad kolektivní energie toho března, pak hod kostku a různé teda výklady k číslám z kostky od 1 do 6. Budete mít dole v popisku videa časozběr, takže už nemusíte po hodu kostkou znova jako proklikávat se videem, ale můžete si rovnou prokliknout na čas číslu, který jste hodili. Tak jo, můžeme jít na to a budu se pak ještě těšit u závěrečného slova. Tak, my už tu máme úvodní výklad na měsíc březen 2026, jeho kolektivní energie, co březen nám přinese, co nám přináší, protože teď je mnoho změn, jak v astrologickém měřítku, tak i v tom věcném měřítku. Tak, březen 2026. Tak, máme tady hvězdu, mírnost a 5 holí. Moc krásné karty. Já jenom takhle tady nacituju tu energii těch karet. Máme tady teda hvězdu. Moc hezká karta, já mám hvězdu rád, já vždycky říkám, je to taková šťastná hvězda nad naší hlavou. Takže v březnu obecně budou energie přát a přinese nám naději. To, co se zdálo nedosažitelné, tak najdeme světlo na konci té tmy, na konci toho tunelu. Takže budeme vědět, jakou cestou se máme vydat a ty energie se úplně změní. Jo, máme tady mírnost, konečně se dostaneme do nějaké rovnováhy sami ze sebou a budeme v harmonii. Jo, takže po tom minulém divokém roku konečně se dostaneme do svého vnitřního bytí, plný pozitivity, lásky a naplnění. Takže ty energie jsou moc pěkné na ten březen a máme tady pak ještě kartu 5 holí. Jo, tady je to karta o tom, že
bychom měli spolupracovat, ale je to právě jako jak se rozhodneme. Jo, tady to neznamená, že solisti budou si dopřávat solo cestu, budou kašlat na ostatní. Ta energie je taková, že právě naopak bychom se měli spojit a spolupracovat, aby jsme právě dosáhli spravedlnosti. Což si myslím taky, že se tak nějak obecně v těch energiích děje, když se podíváme na různé situace veřejnosti, tak jako když tam máme to, že budeme spolupracovat a táhnout za jeden provaz, tak dosáhneme toho cíle. Jo? Takže myslím si, že ty energie jsou moc pěkné, že konečně se tak nějak jako otevřeme sami k sobě a bude ta cesta taková lepší. Tak jo, to je k úvodnímu výkladu vše a my jdeme na hod kostkou. Tak, my už mneme v ruce kostku, pokud hrací kostku nemáte, její elektronickou podobu najdete pod videem a už se zamýšlím, jaký bude můj březen 2026, co mám vědět, co mám slyšet, jaké poselství mi má mít sděleno. Takže už stačí kliknout nebo jenom hodit kostku. Tak, mně vyšla 4, vám taky určitě nějaký číslo vyšlo, my samozřejmě začneme od čísla 1. Tak, my už nyní losujeme balíček pro ty z vás, vy, kteří jste si na kostce hodili číslo 1. Takže jaké poselství pro březen 2026 máte vědět, slyšet a co vám březen přinese, vy, co jste si hodili tedy na kostce 1. Takže 1. Tak máme už tady 2 karty. Já je rovnou využiju. A poslední 3. kartu, jako vždy, tady ještě na hromádku. Tak, máme tady kartu úrody, máme tady 20. Úroda, soud. Já myslím, že vám bude dopřána hojnost. Jo, úroda, dalo by se říct, že to, co jste minulý rok prožili, tak vám přijde ta odměna. Možná ty chvíle nebyly jednoduchý, procházeli jste si nějakou složitou situací a cestou a nyní přijde ta kýžená odměna za to, co jste prožili ten minulý rok. A máme tady 6 poháru, budete šťastní, jo, dostanete, nastal čas, kdy konečně můžete být nostalgičtí a nechat ty minulé energie za vámi a otevřít se vstříc nějaké duchovní energii, duchovní nauce, něčemu, čemu věříte, co stojí za vaši pozornost, intuitivně, jo. Velekně si o intuici, moudrosti, takže už jste poučení životem a víte, jak máte jednat, takže tady se i v této souvislosti s touto kartou úplně nabízí, abyste i vy třeba byli moudrý pro ostatní lidi kolem vás a dali jim nějakou radu a pomoc, anebo bude pomoženo vám. Jo, moc krásné karty. V té nostalgii může se třeba objevit něco, nějaký sen, nějaké přání, o který jste třeba jako v dětství usilovali, tak si zkuste na něj vzpomenout a vrátit se k němu, protože ta doba je k tomu úplně vhodná, abyste si splnili vaše dětské sny. Tak, koukneme, co k tomu ještě řeknou dále runy. Tak. A máme tady runu Ingus. Runa Otala. Runa majetku. A vlastně znamená to, že to, co je naše, tak a patří k nám, tak to vlastně dostáváme. To nám hezky zase rezonuje s tou úrodou, že dostanete vlastně po předcích nějakou půdu, tak o tom je tahle ta karta. Takže nám to krásně rezonuje. Jo, takže nacházíte
štěstí, dosahujete cílů, je to také runa domácí pohody a klidu a dostanete se do rovnováhy, což nám zase hezky rezonuje s úvodním výkladem, na který se určitě doporučuji podívat. A je to teda celkově blahobyt, štěstí, bezpečí, dědictví, tady jak jsem už zmiňoval, a nějaké i rozhodnutí, takže rozhodněte se, co budete vlastně v těch dalších krocích podnikat, což zase hezky tady souzní s tou 6 pohárů a s tím veleknězem. Takže runa Otala, runa majetku a dědictví. Jo, dosahujete si cílu a štěstí. Tak, koukneme ještě, co nám k tomu řekne orákulum elfů a víl, 3. sada výkladu. A jak už jsem zmiňoval, vybral jsem to, protože nás čeká jaro. A co tam tedy máme? Tak. Neposlušný drak. Tak tady k této kartě bych řekl, vynaložte si svoji energii správně a určitě, pokud vás jako láká se do něčeho pustíte se. Jo? Zase to hezky rezonuje s tím, abyste si splnili ty svá přání a očekávání, nějaký, který chcete podniknout. Takže určitě se zatím běžte. Jo? Obraťte svou pozornost dovnitř vás samotných a přitahujete k sobě, co se vám v životě děje. Takže určitě myslete pozitivně. Jo? Zkuste jít se za těmi cíli, jak už jsem se tady zmiňoval. Dnes na místo chůze hopsejte. Jo, se vyloženě říká k této kartě. Tak jo, takhle bychom teda měli výklad pro číslo 1 a my půjdeme dále na číslo 2. Tak, my tu máme nyní balíček pro ty z vás, vy, kteří jste si na kostce vylosovali číslo 2. Co potřebujete vědět, slyšet, znát a vědět, co vám má být sděleno. Takže číslo 2 a březen 2026. Číslo 2 a březen 2026. Březen 2026 a číslo 2. Tak, pro číslo 2 tu máme čarodějku, Vyselce a blázna. Máte tady velkou arkánu, tady je vyšší, hlubší sdělení pro ty z vás, kteří vylosovali 2. Takže 2. Určitě se zaměřte sami na sebe, na svoje myšlení, protože svýma myšlenkama vytváříme svůj život. O tom je mák, jo. Vy máte dostatečně schopnosti na to, abyste si řídili svůj život. Jo. Vy máte k tomu ty ingredience, tak je využijte a váš život proměňte ve váš prospěch. Jo. Máte pocit, že se nehnete z místa, možná ty energie ještě toho roku tam trošku visej, ale zkuste to trošku už jenom nechat doznít, protože pak máte tady blázna, jo, co nemůžete změnit, jo, o tom je i Vyselec, s některýma věcma úplně pohnout nejde, tak se zkrátka podívejte na to ze strany blázna, no, tak se z toho nezblázním, život jde dál a já s ním a já prostě si přeju pohnout se tam, kam chci já, takže když s ničím nehněte, zkuste nějakou jinou možnost, jo? Neříkám jako v té věci, pokud tam něco visí, tak se zaměřte na jiné věci, jo? O tom je ten blázen. No tak to nechám teďka být
a zaměřím se na jiné věci. O tom je ten blázen, jo? A vy máte ty schopnosti na to, abyste šli někam jinam, jinou cestou. Tak, co k tomu řeknou runy? Máme tady runu Naudis. A runa Naudis říká, že máme nějakou určitou potřebu něco rozpustit. Jo? Máme vlastně si něčeho zbavit, to podle mě hezky souvisí zase s tím Vyselcem, aby jsme právě získali to, co potřebujeme. Jo, nic není tak zlé, jak se může třeba na první pohled zdát. Každá životní zkouška má nějaký ten hlubší smysl. A my se teda potřebujeme nějak osvobodit. A to je právě to. Potřeba pro nové, aby jsme nechali to staré už, když to tak řeknu, doslovně dohnít. Jo, potom je ten Vyselec, nechte to prostě vyhnít a běžte už za tím novým. Jo, máte tady na to hezký ty karty, takže dopřejte si tu naději a běžte za tím novým. Mějte potřebu jít za novým a to, co sice ztratíte v té minulosti, je právě to poučení, že můžete jít na novou cestu. A bych řekl, že to je taková jako, jak to říct, rekonstrukce vás samotných, jo. Usmrťte vaše staré já pro to nové, jo. Ano, to je ono. Už mi to dává smysl i s těma kartama, jo. Vy visíte na nějakým, lepíte na něčem, jak fungujete, ale vy máte schopnosti na to jít vejš, jo. Takže usmrťte to, co už nepotřebujete, možná vaše nějaké zlozvyky, zvyky a vyražte na ty nové začátky, které jsou před váma, protože ten rok hodně bude o těch nových začátcích a možná budete fungovat i jinak. Koukneme, co k tomu ještě řekne orákulum elfů a víl. Jednička. Máme tady kartu přístupu. Tak to si myslím, že mluví samo za sebe. To, jaký máme přístup, zase, to je ta karta toho mága. To, jaký máme přístup, tak se odráží v tom našem životě. Jo, mějme nějakou zodpovědnost vůči nám samotným. Jo, necháte se třeba vyvést z míry, když musíte čelit náročné výzvě. Tak se zhluboka nadechněte, zameditujte si a kdykoliv přijde negativní myšlenka, tak se z toho nechte odprostit. Jo, to je právě, když změním své myšlení, změním svůj život. Zase nám to krásně rezonuje s tím mágem, s čarodějem. Jo, takže zkuste ke všemu přistupovat víc pozitivně. No, tak to si myslím, že mluví zcela za sebe a zcela jasně. Jo, postavte se před zrcadlo a dělejte na sebe různé afirmace, abyste byli šťastnější. Takže přistupujte sami k sobě lépe. Jo, zase hezky to rezonuje i s tou runou, takže tady to chce změnit přístup ve vašem životě k vám samotným. Tak jo, to bylo poselství pro číslo 2, my jdeme dále na číslo 3. Tak, necháme balíček pro ty z vás, kteří jste si na kostce vylosovali číslo 3, co máte vědět, co máte slyšet, co vám má být sděleno. Takže výklad pro číslo 3. Číslo 3. Tak. Páže díky, opět Vyselec. Protože už jsme ho tady měli u předchozího výkladu tuto kartu. Tak. Tady se mi zase chce říct ty úplně stejný, takový podobný jako u té dvojky. Vy jste plný energie. Jo, vzít tu dýku do ruky a
a začít jednat, jo. Zase stojíte na nějakém jako na nějakém bodě, ze kterého nevíte, jak ven, jo, o tom je Viselec, jo. Prostě energie jsou zabržděný, neproudí a vy potřebujete se z místa pohnout. Ale vy se pohnete, máte tady rytíře pentaklu, jo. Začnete na věci koukat z určitého nadhledu. O tom je rytíř pentaklu, nebo to taky může být člověk vaší krevní skupiny, který vám přijde na pomoc, jo, váš dobrý kamarád, kamarádka, takže třeba vám dá nějakou radu a pomoc, jo, anebo jste to vy, abyste se podívali na tu vaši situaci z nadhledu, jo, a řekli si, už nechci fungovat tak, jak jsem fungoval, protože to nikam nevede a já stojím na místě, jo, protože páže díky po vás chce, abyste se rozohnili protonové, jo, páže díky je taková dětská hravá energie, jo, ale máte tam tu moudrost, jo, je to moudrá energie, není to jako hravá, dětská, nezodpovědná energie, jo, je to energie síly a moudrosti, jo, moc hezký karty, takže opět podobné karty jako u té dvojky, zkuste změnit svůj život. Tak, runa Manas, to je runa člověka. Tak. A tahleta runa, to je taková energie, která nám pomáhá, že se nacházíme ve svém vlastním středu. Jo, je třeba jednat racionálně, odhodit emoce a aby vaše činy byly v souladu s vašimi myšlenkami. Tato runa nás mobilizuje k činu, což zase hezky rezonuje s tím výkladem pro vás tady, abyste změnili teda něco v tom důsledku vašich plánů. Jo, ve společnosti můžete očekávat, že se vám bude dařit a propojuje taky nás s druhými lidmi tato runa. Jo, což zase jsem říkal, jo, kamarád, kamarádka, povídat si o všem, jo, a možná právě díky tomu právě naleznete nějakou tu novou cestu, novou možnost, jak se vymanit z té zaseklé situace, co se tady ukazovala pod tím Viselcem. Jo. Tak, situaci, ve které jste se nalezli v tom záseku, zvládnete určitě, si myslím. Tak, je to také runa skupin lidí, organizace, kluby, jo, jak jsem už zmiňoval, přátelství, přátelé. Je to runa inteligence a je to runa, která má vztah člověku a společnosti. Jo, takže zkusme najít radu třeba u druhých lidí, jo, oni nám poradějí, anebo právě vyrazit na tu cestu, odhodit emoce a jednat, jo. Tady už to není Viselec, který říká nechám to vyhnít, ale je to už Viselec takovej, jakože jednat a nebejt na místě. Tak, poslední ještě teda třetí balíček orákulum elfu a víl, co tam teda má být sděleno, co máte vědět. Pro číslo 3. Opět tady máme kartu přístupu, tak to je vtipný. Dost podobný s výkladem číslo 2. Je to teda o tom, jak přistupujete ke svému životu, ke svým myšlenkám, jo, zase být pozitivní, být sami sebou a koukat se právě nějakým cvičením do zrcadla a co chcete teda změnit v tom vašem životě, tak si to řekněte. Řekněte to sami sobě, jak chcete fungovat ve vašem životě a co budete proto dělat za kroky, jo, takže to o tom je tahle ta runa a karta, jo, přístup k vám i k druhým lidem, aby se začal nějak měnit. No, tak jo, tak to bychom měli pro číslo 3 a jdeme dál. Tak, my tu máme balíček pro ty z vás, vy, kteří jste si na kostce vylosovali číslo 4, co máte vědět, co máte slyšet, co vám má být sděleno.
Takže číslo 4 a březen 2026. Březen 2026. Tak, číslo 4. Super. Půjdeme na to. Ten věsadec mi tady furt visí. Zajímavý. Ale vy už tady jako jste na nějaké cestě, jo? Vy tady máte 9 pohárů, jo? V tom březnu se karty obrátí ve váš prospěch, jo? Splní se vám vaše přání, budete emocionálně naplnění. Jo, ty poháry vám přinesou kýžené ovoce po odměně, taky bych řekl toho minulého roku, jo. Nový začátky, nový cesty. Já už tomu rozumím, jo, tady se otevřou nový cesty, nový možnosti, vy na ně už jako máte tu sílu a energii, ale možná nebudete mít pocit, že se to hejbe tak rychle, jak byste si představovali, jo. Ten vysadec tady znamená jako, že nemůžete nic uspěchat, jo. Sice jsme v té energii toho koně, té jízdy, ale taky musíme myslet na to, že všechno má svůj čas, jo, všechno musí dozrát postupně, nejde to úplně hned, jo, některé věci, konkrétně, když to tak řeknu, jo, takže nové začátky, ano, bude se dařit, bude to hezký, šťastný, ale všechno bude mít svůj postupný rozjezd, takže nespěchat zase tolik. Jo, se mi chce tady v tuhle chvíli říct. Koukneme, co k tomu řeknou runy. To je hezký. Runa Rajdo, runa jízdy cesty. Jo, já mám tuto runu velmi rád, protože právě značí jako vydat se na tu cestu a právě jednat. Jo. Cesta k cíli je otevřená, je to nový projekt, jo, zase ten mák tady, neotálejte a vydejte se na cestu, jo. Situace zvládnete, nemusíte se ničeho bát, jednejte na základě hlasu vašeho vlastního svědomí, což intuice, takže zaposlouchejte se do hlasu přírody. Jo, napojte se na rytmus vlastního já a nastane ta správná chvíle pročin. Jo, takže je to runa pokroku, změny, dopravy třeba i a nové duchovní cesty. Takže vy vyrazíte na tu cestu. Jo, ale je tady ten vyselec. Jo, takže vy na tu cestu vyrazíte, ale očekávajte, že ty změny nebudou hned. Jo. Těm změnám se musíme tak nějak jako přizpůsobit. Jo, to přizpůsobit a přemýšlím ještě, jak bych to řekl, aby to bylo hezky vysvětlené. Aby jsme, na ty změny, aby jsme se aklimatizovali na ty nové změny, na ty nové začátky, tak bude to jízda, ale ten vysadec je, aby to bylo postupně všechno vstřebaný a zpracovaný v tomhle smyslu. Tak jo, koukneme, co ještě k tomu nám řekne orákulum elfů a víl. Vy, co jste si vylosovali číslo 4. Ja. Tak jo. Tak, já mám tady kartu. Společníci. Jo, to je hezká karta. Dá se říct, že dělejte věci s lidmi, jo, s lidmi, kterým důvěřujete, máte je rádi a cítíte se s nima dobře, jo.
Také zkuste požádat vaše průvodce, anděle, víly, aby vám na té vaší cestě nový pomohli. To je taky ono, jo. Víly pracují v dokonané harmonii, aby vám dali vše, co potřebujete a udržovali ve všem rovnováhu. Nikdy nejste sami. Jo, jako lidské bytosti jsme dostali neuvěřitelný dar pomoci zázračných bytostí. Pracují do úmoru pro naše dobro, takže to je důležité si uvědomit, jo, že naši společníci nám vždycky pomohou a jsou při nás andělé, víly a jiné bytosti. Takže zkuste třeba i někdy vílám a střídkům nechat dárek a oni vás za to odmění, jo. Takže naslouchejte jejich poselstvím, andělů a víl. Nalaďte se na tu harmonii, což bylo i u té runy Raido, jo, jak jsem zmiňoval, takže naslouchejte a nechte se vést. Tak jo, to je pro číslo 4. Tak, my nyní losujeme pro ty z vás, vy, kteří jste si na kostce vylosovali číslo 1, co máte vědět, co máte slyšet, co vám má být sděleno. Takže číslo 5 a poselství pro březen 2026. Tak, máme tady pro ty z vás, kteří jste si vylosovali 5. Máte tady změnu cesty, změní se vám život. Pozor na to, jak asi přemýšlíte. Máte tady ty díky, jo, takový těžký. Díky jsou o vašem vnitřním nastavením, o nějakém nastavení myšlení. Jo, tady se mi chce říct, že zkuste odhodit vaše jednání, protože jednání zlou energií, protože z toho nevzejde nic dobrýho. Jo, 5 mečů, dík, tak ty energie, ze které nevzejde žádný vítěz, ať se budete usilovat a bojovat o jakoukoliv spravedlnost teďka aktuálně v tom březnu. Jo. Jo, už to chápu. Třeba se vám z toho nespí nejlíp, trápí vás to, jo, máte nějaké noční můry z toho, ale já mám pocit, že vy tady máte nějaký osudový zásah. Já ještě na to dovyložím. Už to tady vnímám, no. Vy jako nebudete se cítit jako silní, no, v tom březnu. Jo, jsou tady těžké energie a váš osud chce, abyste se právě pozvedli. Vy jste tak jako zahnáni do kouta a nevíte, jak z toho ven. Ještě přemýšlím, jak to tady vnímám. Mně se chce říct, povstaňte, jo. I když to není jednoduché, zkuste vzít všechno do vlastních rukou, ale nebojujte jako silou, jo. Chce se mi říct, bojujte moudře, jo. Využijte vaši sílu a moudrost důkladně. No, tady se má něco prostě nechat padnout, no. Nechat padnout to, co už nefunguje, už tomu rozumím, tomu výkladu. Musel jsem si k tomu dovyložit teda víc karet, ale nechte padnout
to starý, jo, pusťte tu minulou energii, jo, a nechte osudem přijít to nové, jo, nechte v pozadí to, co už nefunguje, jo. Tak, koukneme, co k tomu řeknou runy. Runa Naudis, už jsme ji tu taky dneska měli. Runa potřeby, nechat usmrtit to staré, jo, zase hezky to rezonuje s tou věží, s tím zhroucením toho, co už nefunguje, takže usmrtíme staré, aby do našeho života mohlo přijít nové, jo, tady to krásně opět jako se to vyjevuje, ta energie, jo, nalezení svobody, naděje, jo, takže mějme potřeby k tomu změnit náš život pro to lepší. Tak jo, koukneme ještě na to, co řeknou elfové a víly, co vám poraděj a jak ten březen teda uvidí, co vám řeknou. Zima. Tak energie zimy to ještě mít budeme a já si jenom tady ještě k tomu najdu to poselství. Klíčové slovo obnova, no to nám zase krásně rezonuje, jo. Po zimě přichází jaro, jo, je to březen, takže je to transformační cyklus, jo, což tam zase souvisí s tou věží, s tou runou, měníme se, jo. Karta říká, že jste téměř připraveni na další fázi života, ale vy si to možná nechcete ještě připouštět právě. Jo, takže nebojte se do ní vkročit, ušli jste dlouhou pouť, abyste mohli kráčet po této cestě. Dovolte tedy vílám a nadpřirozeným bytostem, aby vás zavedli na místo odpočinku. Jo, proto tady máte tu už vyčerpanost, to taky to může souviset s tím minulým rokem. Takže je to potřeba, abyste tolik jako všímali sami sebe a najděte si pro sebe čas. Podívejte se třeba i na dobrý film, tady mám, nebo přečtěte si knihu, dělejte to, co vás baví, meditujte, projděte se zimní krajinou, nebo si příjemně zdřímněte. Odpočíňte si a připravte se na nový cyklus jara. No, takže tady si myslím, že to je zcela jasné. Jo, máte tady v osudu změnit váš život, takže určitě do toho běžte a rozlučte se se vším minulým a opusťte to staré, co už nefunguje. Tak, máme tady poslední míchání balíčku a to pro číslo 6. Vy, co jste si hodili na kostce 6, takže máme tady teda číslo 6, máme tam kartu vyhozenou už jednu, já ji tady rovnou použiju, je to 9 pentaklů a ještě k tomu teda vyložíme 2 karty, takže jaké poselství máte vědět, slyšet, co vám má být sděleno. 9 pentaklů ani u tohohle balíčku moc neznám, protože mi nevychází tady zrovna konkrétně v balíčku Greenwich Tarotu. Tak. Krásné karty tady máte, vy, co jste si vylosovali 6. Máte tady kartu, jak bych to hezky řekl, je to taková zaměřenost na nás samotný. Devítka pentaklů je samostatnost. Slavobrána k tomu dojít k cíli, který je na dosah. Jo, na dosah už je pak jenom 10 pentaklů. Jo. V tomhle smyslu bych řekl, je to taková rodinná pohoda, harmonie, stát na pevných základech. Jo, takže v březnu konečně budete mít pocit, že stojíte na pevné zemi, na pevné půdě a budete spokojení. Sami za sebou i dokonce. Jo. Máme tady velekněžku a královnou poháru. Obě karty jsou o intuici. Jsou to dost podobné karty. Jo. Akorát, že u velekněžky ta víc jako používá ty schopnosti
a královna poháru zase víc používá ty emoce, ale pracují dost podobně. Takže pokud budete pokračovat v cestě intuice, harmonie a uvažování, tak se vám bude dařit. Moc hezký karty. Tady bych řekl, že vy fakt jako souzníte, umíte se napojovat sami na sebe a jednáte jako v souladu s tím, co děláte ve vašem životě a co cítíte. Takže hezky nám to rezonuje dost podobně těch energií toho výkladu. Koukneme se na runy, co nám tady chtějí sdělit. Tak, opět tady máme runu Manas, runa člověka. Jo, takže je to runa, která nám vlastně říká, aby jsme byli ve společnosti, aby jsme se spojovali s lidmi a třeba případně i zapojili do nějakých projektů. Uvidíte, co vám tam intuitivně bude říkat ta cesta, co máte dělat a jak máte jednat. Ale je to třeba právě o tom, že máte s těma lidma něco podniknout. Je to také runa zejména o vztazích rodinných, což zase může rezonovat s tou hezkou kartou tady, rodinou, jo. A je to teda spolupráce, tvořivost a uvidíte, jaké projekty třeba se tam naskytnou na tom období toho jara. Tak jo. Máme tu poslední balíček míchání orákulum elfů a bíl pro ty z vás, co jste hodili 6. A máme tady kartu pampelišky. Já vám to takhle ukážu, tu kartu krásnou. A pampelišky, to je karta, která nás vlastně vybízí k tomu, aby jsme byli perspektivní v našem životě, v našich cestách. Takže dívejte se na vše z perspektivy a uvědomte si myšlenky, projektujte na sebe a ostatní a na situace, což zase je ta karta o té práci, jo? To je ta velekněžka, jo? Myšlenky a slova jsou semínka, která sázíte, jo, myslíme na tu energii právě, aby právě nám vzešlo z toho, co chceme, jo, protože veleknížka je o tom, že už ty schopnosti používám a tady ta pampeliška nám to hezky ještě víc zdůrazňuje. Zasaďte dnes nějaká semínka, se tady ještě říká, aby vyklíčili ty krásné, dobré a pozitivní situace. Buďte otevření s příležitostem, semínka, která jste zasali, vám přinesou jen samé plody. Sázejte jenom ta nejlepší. No, tak to je moc hezká rada, si myslím, na závěr. Takže buďte pozitivní, jednejte s intuicí a bude se vám dařit. Tak jo, to je pro číslo 6 všechno a všechny balíčky máme vyložený. Tak. Výklad máme za sebou, já vám děkuji za pozornost. Já doufám, že výklad vám dal, co jste potřebovali vědět a slyšet, ať už to bylo jenom jedno slovo nebo rada, že vás nějak posune a vydáte se směrem, který je pro vás ten nejsprávnější. Myslím si, že vždycky je důležité jednat v souladu sami se sebou, jak vy se cítíte a nebyli ovlivněni situacemi, okolím a lidmi. Jo, vždycky, když nevíte, nejlépe zajít si do lesa, do přírody, vyklidnit se, požádat o radu, o pomoc duchovní bytosti. A věřte tomu nebo ne, vždycky naleznete cestu nebo radu. Důležitý je umět naslouchat. Tak já vám děkuji za pozornost. Chci vám poděkovat za vaše lajky, komentáře, a budu rád, pokud mi dáte i váš like k tomuto novému videu. Pokud budete chtít nějaký užší výklad pro vás na míru, neváhejte mě kontaktovat, všechny kontakty máte zase na odkazech pod videem. A budu se těšit tuto sobotu, ještě teda v únoru jsme, ale budu se těšit, máme s Andrejkou online stream výklad, takže
Zvu vás touto cestou na výklad Ohnivého koně, bude to zajímavý určitě. A jinak samozřejmě tady už teda jsem udělal předběžně video na březen a na ty energie, co nás čekají. Myslím si, že nás čeká krásný rok, krásné jaro, takže otevřeme se těm novým cestám. Tak jo, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších video výkladů na viděnou.